Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 895, Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 18:34, který dále pokračuje ve směru Meserý nad Moravou, bude na svém příjezdu asi 80 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 895, Slovácký expres linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 18:34, který dále pokračuje ve směru Meserý nad Moravou, bude na svém příjezdu asi 100 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5077 společnosti České dráhy ze směru Chocení, pravidelný příjezd 19:55, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová.